Pojď mi na pusinku, pojď. No pusinku mi dám, no to, no to je krásná malinka. No to je krásná kočička. No jo, malinka, no pusinka, no jaj, je to krásná. No to by na pusinku, vidíte, a uděláme hají. No krásná Lorinka, a jak je krásná, ukáž, jak je krásná. No, uděláš hají kočičko. A dáš mi pusinku. Dej pusinku, dej. No, de, no hodná. No krásná. A pojď udělá hajínky, pojď. No to vidí, jo, kočičko. A půjdem dělat hají, pojď, tady uděláme hají. To. Dokši toho, ty. Nechci toho, bu bu bu, no nechci toho, a pojď udělá hají, pojď, pojď udělá Lorinka, udělá hají, kočička naše, no udělá hají, pojď udělá hají, pojď, no krásná kočička, a jak udělá Lorinka hají, hají udělá. No Lorinko, jak uděláš hají na to? No hají to víš, jo, no krásná Lorinka, no vidíš. No šikovná kočička, víš. A ještě uděláš hají. Ještě udělá Lorinka, jo. A dej pusinku. Dáš mi pusinku. Kočičko, dej mi pusinku, daj. Ještě hají, jo, tě. Pojď udělá hají, ty pojď. Pojď udělá hají, no pojď uděláme hají, no je to je sladionka, pusinka, no je.